Takže čus, zdravím vás zase takhle po dlouhé době. Dneska jsme tu zase na našem poli tady hnedka vedle Kostelce. Dneska je 22. dubna. Zjistil, že tu se štérem rozváží močůvku. Vlastně s cisternou od Jaskyny, myslím, že to je. Pokud se nepletu, už tak mě opravte. A mám tady tu novou kšiltovku, kterou jsem dostal od kámoše taky, s kterým chodím někdy. Takhle New Holland hezky. A momentálně jsem přišel v tu dobu, kdy je to teprve nahoře a nabírají tu močovku. Teď na mě vyletělo tady nějaké hovado. A nabírají tu močovku vlastně... Počkat. Tu. Tady někde asi. Takže tu někde. To máte asi zrcadlově a to nevadí. Takže tam nabírají tu močovku a teďka čekám, jak dojede sem, protože má toho tu jenom trošičku. Asi tady čekám asi 20, a půl hodinka to bude a pořád nic. Hej, tyjo, já nevím, jak dlouho se vlastně čerpá ta močovka do také jako jaskyně, protože mě zajímalo, jak to trvá, ale mám taky pocit, že to trvá dost dlouho, protože to nějak musí, že jo, dostat z té jamy nějak nahoru, pak dolů, zase nějaký čerpadlo nebo něco, to strašně dlouho trvá. Tak ono, jak je to velký, tak... A já se furt dívám na tu cestu, jestli tam nejedu. A furt nic nejede zatím furt. Celý, bohužel se nic nestane, čekal jsem tu asi hodinu určitě. Po hodině neúspěšného čekání se nic nestalo a přijde mi, že buď to už zapíchli, anebo je na jiný pole, protože to naše družstvo má velice rádo. Škoda, no. Čekal jsem, že aspoň něco vyjde, ale nedá se nic dělat. Třeba zítra na novo a třeba to zítra stihnu ještě. Čauši, takže dneska je druhý den, co jsme tu na poli. Vlastně byl jsem ve škole, takže hnedka, co jsem dojel po škole, tak jsem šel na pole, protože jsem si všiml, že tu dělají podmítku, že tu zase podmítají a samozřejmě vystřelil jsem z baráku, hnedka jsou tu. Myslím si, že jsem to stihl ještě, že tyto pole nemají hotové. Asi z 3/4, možná už skoro celé to mají pohnojené tou močůvkou a teďka ještě dodělávají tady vzadu to podmítají s fendem, s favoritem, myslím. Takže počkáme, něco nafotíme, natočíme a uvidíme, no. Doufám, že to dopadne líp jak včera. Nedívá se, nevadí.